Matice svatého Antonínské, Bílou růži patera Antonína Šuránka, služebníka Božího Janu Dohnalovi z Hluku, za obětavou práci pro poutní místo svatý Antonínek ve funkci důvěrníka ve farnosti Hluk od roku 1997 a za uchování odkazu svatého Antonína do dnešních dnů. Otče arcibiskupe, prosím o předání ocenění. Antonín Šuránek by oslavil letos 90 let výročí svého kněžství. A také chci k tomuto jubileu velmi poděkovat a ocenění předat paní Aně Budinské ze Strážnice za obětavou práci v propoutní místo svatý Antonínek ve funkci místopředsedkyně Matice svatoantonínské a za uchování odkazu svatého Antonína do dnešních dnů. Velmi, velmi děkuji. A třetím oceněním Bílou růží patera Antonína Šuránka, služebníka Božího, je dnes Miroslav Bachan z Blatnice pod svatým Antonínkem, za obětavou práci pro poutní místo. Podílí se na chodu poutního místa ve službě dobrovolného strážce. Jeden či dva dny v týdnu obětuje tomuto místu jako strážce, pomáhá zajistit akce na poutním místě, obětavě připravuje vše důležité ke mši svaté na poutích a při bohoslužbách. Ve službě strážce je už 14 let, také veliké pán Bůh zaplať. A na závěr kratičký oznam. Dnes večer ve 20 hodin začíná zde duchovní obnova vedená otcem Eliasem Velkým.